Ahoj, zdravíme vás z Maroku Desert Challenge, abyste taky věděli, co se s náma děje a mohli nás pěkně sledovat. Tohle je náš novej Vilda, Vilda 2, o tom vám něco řekne blíž Lenka. Včera jsme dorazili, dneska jsme dolaďovali poslední věci, co tady bylo potřeba a chystali všechno na administrativní přijímku a technickou přijímku, která nás čeká večer. Zítra už shakedown a v neděli se startuje prologem a jedeme až do konce dubna. Takže držte nám palce a děkujeme, že v tom jedete s námi. Ahoj, tak se na něj pojďte podívat. Tohle je náš Vilda 2, závodní stroj Can-Am Maverick ve specifikaci T4 od Surf Racingu. Od našeho Vildy a sériových vozů se liší zejména FIA homologovanou bezpečnostní klecí, spoustou zesílených podvozkových komponent a dalších závodních komponent typu tady tlumiček. Kapitolou samo o sobě je interiér. Ten interiér toho Can-Amu působí takovým jako výrazně stísněnějším dojmem. Je to proto, že vlastně za náma i pod náma je velikánská nádrž, protože ta nezávislost povinná na palivu je docela veliká, takže my ho vezeme opravdu spoustu. Závodní sedadla vybavený šestipodobým pásem, to je vlastně trochu vidět tady. Tahle ta hadička je od Camelbacku, ten kabílek, co je tam přidělaný lence na pásu a u mě tady ze zhora, protože je mu to příjemnější, tak jde do helmy a je to náš interkom nebo náš komunikátor. Vlastně na sedačce jste už viděli i součást povinné výbavy, tohle jsou světlice, stejně tak tady musíme mít fiátskou lékárničku, nějaký safety kit, který obsahuje takový jako základní potřeby nebo pomůcky, které by nám měly pomoct přežít někde v poušti. Nářadí, jinak nářadí a náhradní díly jsou tak různě postrkaný. Tady je třeba přípravy, když se sundává řemen variátoru, ten je tady. Tady je blokač, tady bych mi potřeboval měnit kolo. Tohle je moje království. Tady jsou navigační přístroje, ke kterým si něco řekneme potom zvlášť. Tohle je Lenčino království. Tady vlastně na té obrazovce má všechno, co potřebuje. Má tam teplotu motoru, teplotu právě toho variátoru, aby jsme ty řemeny šetřili, jak moc můžeme. A tak dál, a tak dál. Další rozdíl je, že tenhle Can-Am má sklo. I když my pořád máme motocrossový brejle na helmách, tak tohle nás ochrání před tím úplně největším bordelem. Což je vlastně i důvod, proč vepředu není chladič. Protože by strašně moc trpěl tím pískem a fešfešem. Takže sání je vlastně tady nahoře a chladič takhle ze zadu. Čímž se dostáváme k zadní části auta. Chladič je tady pod tím zadeklovaným všude. Tady je sání, přívod vzduchu do variátoru, kompresor na nafukování, dofukování pneumatik, tažné lano, kdyby jsme potřebovali vyprostit, lopata, náhradní kola, pod nimi možná vidíte desky nájezdy na vyhrabávání z písku a nejdůležitější věc, header. Mně přijde vtipný tohle, jo. Out in pro blbečky, byly laskaví členové týmu, nám tady napsali. Tohle, prosím, je na tankování. Tohle je vychytávka předepsaná FIA, je na to na taková speciální redukce s trichtýřem, do kterého teprve můžete dát hadici. A má to nějaký jako bezpečnostní důvod, naprosto nespochybnitelně, ale je to prostě divný. Takže takhle ještě zatím netknutej Vilda, uvidíme, jak dlouho mu to takhle vydrží. No, držte pěstí, ať takhle krásně vypadá i poslední den. Díky, že v tom jedete s námi.